Čau, já vás vítám u dalšího Asku. Zdravím tě, bráško. Před chvilkou jsem stával, jsou 3 hodiny odpoledne a mám tady otevřený Tátu a mámu. První otázka je, kterou poslední věc děláváš před spaním? Co ti je do toho, co já dělám? Jsem vytočený zase. Jakou postavu u hulek preferuješ? Líbí se ti víc vypracovaná hubená nebo takzvaná krev a blíko? S kokos žádnou. Vadí ti, když má holka knírka? Se nechám do kníra, aby se z toho všiml, ty buzeraté. Život jak péro. Jo? Přesně tak. Víte, co se stane Hrochovi po 7 letech? Na takové otázky nebudu odpovídat, ty primitiv. Bude mu 8. Ty kokos. Oči má, ale nevidí. Co je to? Fety. Takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát lajčík, hoďte odběr, sdílejte tohle video a napište vaše oblíbené fórečky do komentářů, protože se chci taky zasmát. Přesně tak. Ahoj. Teď jsem si vydělal 50 000. za jedno video, to je úplně nejvíc easy, kurva. To se mi líbí, dobrá práce, kurva. Ono to nejde vidět. Eat my fucking nose. Jestli to někdo vyskrývne, jak vás zbiju osobně, přijedu za váma do města a skopu vás. Jo? Tomu věř. Jsem rád, že si rozumíme.